Pátky do hrátek. Až si na to Páťa vzal brejle. Tak. No, já bych... Aby si na to lépe viděla, já to chápu. Přesně tak. Ty a jsi... prosím tě, Pepo, od čeho máš tak červený brejle? Ale od svařování. A co pořád, teda od čeho máš tak červený oči? Ale od svařování. A co furt svařuješ? Víno. No, správně. No, a dál? Dobrý, ne, od ničeho, ale... Já nevím, jestli hůř vidím s těma brejlenama, nebo bez těch brejlů. To už tomu už se říká starec, stařecká dalekozlakost a zároveň křížená se stařeckou krátkozrakostí. Já jsem je dneska totiž potřeboval, víš. A na co? Byl jsem v práci, kde jsem potřeboval vypadat tak nějak vzdělanějc a musel jsem tam číst takový dlouhý text, tak kvůli tomu. A ty ten text neumíš přečíst z brejly? Ne, tak já jsem jako namlouval jeden dokument a k tomu to jako bylo. Fakt si to celý z hlavy nepamatuju. Jo, to bylo totiž o tom, jak opice loví alpaky. Jo, tak proto ty jsi dneska takovejhle divný. Ty si hraješ vlastně na opičáka. Ne, nehraju. Možná na paviána, ne? Možná výsledek uvidíte někdy potom za nějakých pár měsíců, ale asi to nedoporučuju tohleto. Fakt je to hovadina celkem. No a co jsi chtěl teda ještě k těm zvukům? K těm zvukům? No mě úplně dostalo, že ta ryba nachodila vykrvácet k řece. Já furt nad tím přemýšlím. Ježišmarja. Když už byla voholená a šla vymenstruovat k řece. Hej, já úplně vidím třeba, jak tady pražský holky chodí menstruovat k Vltavě. Ale to fakt tak bylo, jako. A v Mělníku, že to je úplně rudá laguna. No protože jako nějaký vložky a takovýhle věci vůbec neexistovaly, že jo? Ale maximálně kus hadru. No prostě dělala? Dřepěla a myla se, no. A čekala, jo. A čekala. No. To. A hlavně protože byla, měla frnditídu, tak tím aspoň neobtěžovala celou vesnici, no. To je hustý, to bych zavedl i teď. Vím si, že v téhle době jsou zase ženský, já jim říkám takzvaný menstruační typy, ty já úplně zbožňuju. Aha. To vleze do dveří a okamžitě ti toho známí, že to má menstruaci. Přesně. No, to je fakt důležitá informace, kterou potřebuju slyšet. Fakt, k řece s nima. Máme tady v Praze náplavky, to, tam se toho vejde. Šup na náplavku. Tím končíme, dnešní hrátky se loučej, my taky. Pa ráno. Pa. Někdy. V sobotu. Já ráno. 10. Tak pa. Čau.